Metůd, zvedni hlavu, tam máš těšu na levo, celá levá volna. Metůd, tady máš těšu samotného rečnicového hráče. Davide, mluv. Davide, Davide, proč na něj nekřikneš záda? Dostáhni to, to je a klid, Betu, v klidu. Dobře. Hey!
To je tak hoši laxní. Pojď, pojď, rozběhni to! Pojď rád, pojď rád! Retuť, roztahuj to tady, kde jim ten balón? Pojď, vem si ho, Těša, hned zakombinuj! To je ono, ťuk, najď, Těšo! Máš to otevřený, podív se. To nedá. Pojď, hrajem. Chcem hrát, ale hoši. Přijďte dva k jednomu. Pojď ještě, pojď, pojď ještě, pojď, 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 pojď,